Odešva měl sen. Vozit lidi mě vždycky bavilo. Ale na koneční jsem mýval spoustu času. Tak jsem se začal hejbat. Běh, kolo, plavání a první úspěchy. Světový triatlonový závody na Havaji a to byl můj cíl. A když závodím, chci vyhrát. Dělám to, co mě baví. To je pro mě to nejdůležitější. Díky životnímu pojištění od NN můžete dělat to, co vás baví, protože my za vámi stojíme. NN. Životní pojištění.